Ahoj, dneska tady mám pro vás opět content, kdy budu živě komentovat, jaký myšlenkový procesy se mi nějak tak jako prohání hlavou. Mám za sebou nějakých 100 her, ukážu vám staty v tady tom novém setu a doufám, že dokážu vám předat nějakou myšlenku, nějaký úhel pohledu či cokoliv, co by vás nějakým stylem mohlo posunout dopředu v tady té videohře. Má se nejoblíbenější stránka, nevím, jak se to jmenuje upřímně, Tactic Tools na celkové koukání na staty a takhle. Mrkneme tady, půjdeme home a tady srčneme naše provestorské jméno. A doporučuji tady tu stránku také používat na hledání nějakých kompů, který byste mohli hrát. Tady ten set je to takový trošičku složitější, protože ono je těžký najít nějaký komp, který se vám doopravdy bude hodit, ale dneska zkusím tak nějak ukázat vlastně tu myšlenkovou cestu, jak to vlastně jedu. A uvidíme, jak daleko se dostanu. Každopádně, když se normálně srčnete vaše jméno, já mám dobrou exekuci, flexibilitu, augmenty a kompozici, na ikon docela dost kašlu, protože dám přednost šetření HPček, je to věc, která nepotřebuje tolik skillu, to šetření těch HPček, tím pádem tam můžu něco mám ušetřit a pak když budu padat, tak v top 40 se většinou snadno uchytím, když mám dobrý začátek, jo. To je velmi těžký se pak neuchytit, ale naopak je velmi jednoduchý, když tam někdo pak hitne třeba Freestar for Costu. Tak, dobrý, no Launcher mi nebude fungovat, ale mám tady už 107 her, průměr 4,20, to je škoda, a zatím teda bohužel jenom Emerald 3, ale hraju na vestu. Na jistu už bych asi hitnul Diamond, je tady doopravdy ten gap. Když už je tady videjko, který tak trošku přibližuje to, jaké vlastně na toho přemýšlím, jaký mám decision making a tak nějak vám může říct něco o novém setu, tak zároveň doporučuji koukat na kohokoliv z Twitch streamerů, který jsou v Challengeru a vlastně sledovat to, který augmenty třeba oni pikujou. Já rád koukám na Setsuka, rád koukám na Dish Soapa, rád koukám na Bebeho, rád koukám na Soju a tolik ani ne. Protože ten neměl tolik výsledků, ale například Jack Scarry jsem koukal, že může být dost silný, takže to tady možná dneska uvidíme. A celkově potřebujete se koukat na ostatní dobrý hráče, abyste věděli, tak pokud ještě nejste dostatečně dobrý ve hře, abyste věděli, co vlastně dokáže být dobrý, co se dá jet a který linky jsou silný, který ne. V TFTčku, jestli chcete být dobrý, tak bohužel, pokud nejste geniusové a nejste schopni se do challengeru dostat jenom tak, že prostě hrajete LOL a jste na to dost chytrý, tak budete potřebovat vědět, co je silný a vždycky otáčet vaši hru okolo té mety, vždycky si říct, Senna je dobrá, Jax je dobrý, Yone je dobrý, co ještě dobrýho, nevím, Zed je v pohodě, Scrowdiver má 6 Scrowdiverů EUP, jo, jestli mi teďka seká kamera, tak jednak jsem absolutně nejvíce naštvaný a druhák se omlouvám. Tak jdeme tady do hry, jestli tady budou tři čempové, tak doufám, že makneme na 1-3 10 goldů. Máme tady, že vždycky, když buildeme completed item, tak získáme 2 goldy. Tak co pak to máme? Máme tady Eka, Eko se dá jet, to je dost v pohodě. Eko se dá jet společně se Senou nebo do Superfanu na začátek a pak tam můžeme hodit když tak nějaký jinačí item holder a Luxka je prostě slabý champ, lol. Možná, že bych to ale mohl jet s Jaxem, ale Luxka není champ, za kterého bych chtěl dát 3 goldy, abych vůbec měl šanci, že to nějakým stylem bude fungovat, jo, to asi plně ne tolik. Každopádně mám tady 2 true damage, taky si dáte ještě Yasuo, Riro, Swan Cost, co vím, tak definitivně kupujete Xanteho, protože hardy jsou prostě dobrý. Pak se dá jet samozřejmě, dá se jet any, Chorky se dá jet v hodně dobrém spotu, můžete, pokud si ho jste schopný stakovat, pokud na 1-3 máte Chorkyho na dvojku, nebo máte alespoň jako 2 kopie a headliner, tak se to dá jet, abyste stakovali ten high score bonus a měl jste tady aktivní ten trade, tak Garena a Chorkyho, nebo Chorkyho, který má headliner efekt, doporučuji. Tak máme tady Yasuo, hele, máme tady zároveň i BT, tady to je prostě jasný Yasuo spot, takže tebe prodávám, nakupuju Yasuo, bank, jdeš in, mám tady 4x true damage, krása, nádhera. V tady ten moment Luxka je úplně useless, nakupuju dalšího Edgelorda, protože Edgelordi budou potřeba extrémně, to jedete do true damage a do Edgelordu, nebo já nevím, jak se to jede, já jsem jenom koukal na to, co vlastně bylo relativně silný a co se nezhoršilo a jedu to tak nějak intuitivně, například tady toho Yasua. Hele, Stars Arborn, to se mi extrémně líbí. Chovet Lodos, to nemám moc rád, to je prostě slabý. Inspiring Epitaph není špatný a extrémně rád bych rychle, bych vzal tady ten jeden ikon augment, dal na dvojku Senu a dal na trojku Yasua.
A s tímhletím si šel, dobrý, nikdo tady nemá Yasuo a Chouzna, dobrý, všichni tady jedou nějaký harte nebo něco, jako jo, to s tím souvisí dost, ale snad to bude v pohodě. No a v tady ten moment prostě asi čekáme. Jo, tady potřebuji pak nakoupit Yasuo, takže zůstaneme na levelu 3. A tady máme Kaylu nějakou. A prodáme tyhle ty dva šašky, makeujeme desítku a zatím jsme fresh. Stars are born nebyly tak dobrý, ale teďka vám dají 5 goldů namísto jednoho goldu, který dávali předtím, takže už jsou o dost lepší. Tady ten moment definitivně slamuju BTčko, ačkoliv už má 10% heal, nebo 15% omnivem, pomlouvám se, tak se mu bude hodit další. Je to, a hop, nice, ještě na ně dámají attack speed, ať je větší šance, že to vyhrajeme, protože se to hodí. A zároveň jsme vlastně dostali i goldy za to, že jsem zkompletil item, a jestli teďka vyhrajem, tak to bude úplně dokonalý. Jenom pak doufám, že mi popadá nějaký Yasuo. Yasuo je jeden z mála čempů, který se dá jet, ale nedoporučoval bych ho jet jakožto on jako carry, jako jediný carry. Ale s Yasuem bych doporučoval jet tam ideálně ještě Senu. Co jsem to řekl? Senu jakožto duo carry. Tak Yasuo na dvojku, paráda. Opět. Pak zkusíme prodat asi Kaylu. A když už tam jedete Yasuo, tak mně přijde, že to není, že to nestačí, že tam potřebujete mít ještě nějakého dalšího velmi silného čempa, protože Yasuo pak může snadno umřít, nebo potřebujete něco jinačího a jinačí vinkon kromě Yasuo, a vzhledem k tomu, že tady všichni jedou hardy, tak můj Yone asi nebude až tak moc silný, ale zase je potřeba vědět, že já když hituju Yasuo a pak chci hitovat Yoneho, tak to je strašně od sebe, ale jestli budu rolovat pro Yasuo, tak mi tam bude docela dost padat i ta Senna, protože budu rolovat na 3 jedničce, na 8 XPčkách z 10 na levelu 4, pokud ještě nehitnu Yasuo. A tím pádem se to jako, je to dost vzdálený od sebe, rerolovat Yasuo a Yoneho, takže ne vždycky na to budete mít ten spot na toto doopravdy zkusit. Tak já nakoupím všechny bankosty a ti větší šance, že hitnu Yasuo, a pak si zase zkontrolujeme, kdo vlastně všechno hraje Yasuo. V této momentu tady máme zajímavý rozhodnutí, jestli tam hodím Edgelordy, anebo jestli tam hodím Mordeho. Morde mi tam dá Sentinely, což by bylo fajn, protože to mi boostne celý tým a velmi pravděpodobně mi to zvýší o dost šance na výhru, a asi to tam nechám, protože to je automatická nebo okamžitá síla a dost se mi to hodí, pardon. Takže to tam dáme, 93% chance na ven, to je velmi nice. A pokud budeme vyhrávat, tak budeme šetřit HPčka, což je to hlavní, o co tady usilujeme, protože Yasuo má early cap out, pak mě sundají jeden až dva týpci, budou pravděpodobně na konci nade mnou, protože Yasuo je jenom one costa, a pokud tam nebudu mít trojkovýho Yoneho nebo ultra OP ještě něco krom toho, když tam pojedu jako Senu, tak dobře, ale budu potřebovat pak vzít dva combat augmenty a doufat, že neodpadnu pak v lateu na někoho, kdo pojede rychle na devítku, na desítku, jo, takovej týpek většinou alespoň jednou v lobíčku je, který má dost v pohodě ikon a je schopný tam mít. Špatlou vždycky berete, jak chcete true damage emblem, když ho dáte na kteroukoliv unitu, tak je ta unita pak schopná dost dobře fungovat. Týpek samozřejmě velmi chytře, šel proto, já tomu rozumím, můžete taky udělat hard emblem nebo pentakill emblem. Všechny tyhle ty options jsou dost v pohodě. Tak samozřejmě, když už jsem slamoval tady recursive bow, tak udělám tady ten resolve. Yasuo radši jezdím s Infinity Edge a s hočkem, protože si myslím, že crit je na něm lepší. Říkal to jeden dobrý hráč, já nevím, jestli to actually je lepší nebo ne, ale já se řídím tím, co je jasný, tím, co jako říkají lidi, kteří sledují, tím, co říkají lidi z Challengeru, a sám pak zkouším už to minimum jako si k tomu dodělat, protože takhle můžu pokazit co nejméně věcí, když vezmu nějaký všeobecně známý názor nějakého dobrýho hráče a k tomu přidám ještě něco svýho. Tak je to mnohem lepší, než když vezmu jenom svůj názor, jako na nikoho se nekoukám a není to vůbec objektivní. Jo, takže oni, myslím, že Frodan říkal, že ho radši jezdí s krytem, takže jsem si říkal, že to bude asi jako, dávalo by smysl to je taky. A když mi nepadlo crit, že jo, tak to může jet přes Titan's Resolve a přes BTčko a úplně v pohodě. This fight we lose, ale potřebuju makenout úrok. Set je dost v pohodě, ale extrémně drahý. Jako, jo, co tady chci prodávat? For real? Pojedu tam vůbec seta? Možný, že tam seta prostě ani nepojedu. A on je extrémně drahý, takže možný, že bych ho pak stejně musel prodávat. No, tady stále ještě žádná Senna, to je škoda. Ale co už, jako, nedá se nic. Doporučuji vaší numerickou klávesnici, prostě nad Včkem a Kvčkem máte, že jo, ty nabindované věci, že vy jste schopni takhle kliknout na tlačítko a jste schopni scoutnout rychle, kdo co jede. Jsou tady dvě Senny, OK. Tak,
Takže musíte furt scoutit, abyste věděli, jestli vůbec můžete hitnout, jestli váš game plán je v pohodě, jestli nemusíte pivotnout do něčeho jiného, protože v moment, co vy nebudete scoutit, tak je hele, on tam jeden další týpek jede sen. A v moment, co tam jede další týpek senu, půlu jich je jenom 20, což znamená, že když jich je z půlu pryč 10, což znamená, že jestli vy oba dva máte dvě dvojkový seny, a vy máte ještě headlinera a teďka tam roulujete pro ně, tak ho nemůžete hitnout. Chyba z minulého videa, pukněte se na ně, jestli chcete, nevím, dejte mi odběr, další věc, chci mít 2000 odběratelů, jestli to zvládneme do konce roka, oholím se, já snad budu mít 2000 odběratelů, jako, protože to je můj sen, já jenom tak se nestane, že bych se zbudil prostě a řekl bych si dneska na YouTube seru, jo, ale pokud mi pomůžete do toho, abych to měl dřív, tak to bude úplně raketový, protože si svůj sen splním mnohem dřív a tím pádem na vás apeluji takto, i když to je takový trošičku, jak se mu říká, ne konzumační, ale konfrontační, ano. Ceny by mělo být snad jenom třeba 4 pryč nebo něco takového. Koukal jsem, že to tam mělo jenom dva týpce, něco společného se senou. Ostatní neměl ani na benchi, což je nice. Tak a v tento moment, čo všetko bychom mohli, pardon. Pentakl Kayla, ok. Fuck. Dobrý. A nevadí. Fuck upy se dějou. Jak dement. A jedna, dva, šup. Pro nějak dlouho mi to ještě nebude chtít padat. Ale je tady Yasuo. Šup, jsi drahá. O. Hele, Kayla na dvojku znova. Pojedeme duo carry s Kaylou. Actually to byl dobrý misplay. To mi dost pomohlo podle mě. Pojedu to vůbec přes ty hardstyle. Jestli nepojedu jakož to hlavní carry senu, tak tím pádem nebudu potřebovat ani Bruisery, jediný kdo tam bude Yone, takže asi budu moct sonout i takhle tyhle ty čempy. Tak nakopíme Yoneho. Chybí mi poslední Yasuo, to už snad nějak doladím. Většinou se spousta lidí zasekává na 20 goldech, což nevím, jestli je přímě jako něco, na co byste vy měli koukat. Silver Veil, to je podle mě dost dobrý na Yasua. Jinak, pokud neumíte nic v této hře a jste v ní úplně k ničemu, tak se nekoukejte radši na tyhle staty, tím myslím i sebe, jo, jako, ale už se trufnu, na základě scoutingu, který jsem udělal, tak už se trufnu říct, že třeba nepotřebuji partial session, protože to mi nějak neboostí performance mojeho týmu, a tady tomu augmentu například jako vůbec. Jeden random komponent, to mi získá peníze, a na to asi kašlu. Já chci Silver Veil, protože to mimo Yasuovi extrémně pomůže, jakože fakt nesmyslně. Tak teď tam dáme Kaylu. A v tady ten moment můžeme dát jen ještě třetího Edgelorda. Edgelordi jsou prostě lepší lol, než tam mít jenom jednoho Sentinela. Nice, paráda. Počkáme, pokole se dorolujeme pro dalšího Yasu. A jinak, končil jsem na 20 goldech, protože většinou vy na těch vysokých šancích na levelu 4 nejste schopný hitnout tu one costu, pokud jste člověk jako já, pokud nejste vesmírný, jo? Pokud prostě vám to nevždycky vyjde. A tím pádem je fajn alespoň na těch 20 se dostat, s tím, že vy najdete co nejvíc čempů a zároveň si neodjebete úplně ekonomiku a nebuďte smutný, když nejste schopný rolnout pro tu vaši free costu a nemáte čas na to rolnout všechny vaše peníze. Spíš se soustřeďte na to, abyste ten váš reel byli schopný províst jako nějakým stylem, abyste tam neudělali žádný chyby. Viděli jste, já jsem udělal chybu, nakoupil jsem Kaylu na místo seny, kterou jsem chtěl nakoupit, cena mi ani nepadla, jo, na konci dne. Ale actually, vůbec nevadí, když to pojedete pomalejš a radši budete dávat důraz na to, klást důraz na to, že kterýkoliv gold, který vy už utratíte, tak bude prostě utracený dobře a pak se nechá ten úrok. Protože actually skončit na tý 20 a nehitnout je možná lepší kolikrát, než zkusit jít dál a nemít ten úrok a být úplně v high, co se týče ikonu, jo? Je to jak kdy, je to hodně situační, ale pokud byste schopni ještě využít ve váš prospěch ten čas, který vy do toho dáte, a líp sledovat ty unity, které vám tam padají, tak to je lepší. Zároveň použijte team planner. Pokud nepoužíváte team planner, je to úplně zcela špatné, protože pak budete hrát jako já lol. Ne, protože vám když tam blikají ty unity, tak je nulová šance, že vy myslete a vy si říkáte, že to je blbost, jo? Jako možná trochu jo, ale vemte si, ušetří vám to čas. Když, i kdyby to byla blbost, tak vám to vlastně na konci dne ušetří čas. A to dost rapidně, protože nebudete muset neustále sledovat, jo, tady tu unitu potřebuju, tady tu ne. A nebudete muset vůbec hledat ty unity, který ještě nemáte v týmu. O, Yasuo. Nice. Tady v ten moment prodat Mordeho. Ne.
abych se nějak namejknul 40, ale to škoda. Tak dobrý, co pak tady máme? True damage, není tady žádný champ, který bych potřeboval, tady Edgelord, nepotřebuju i... Tak na Kaylu, nevím co se hodí na Kaylu za item, ale předpokládám, že se na ní bude hodit asi Ginsu. Ginsu je v pohodě, teďka v tento moment definitivně prostě spojuju itemy. Spojuju to, potřebuji attack speed. Tak šup. Fuck. Jestli mi nepadne attack speed, tak jediný co je viable, tak je... Použil tam Kench. Actually, mohl jsem vzít Forkost Champa a nemost completnout žádný item. a nebo vzít takhle rukavici a most completnout alespoň Javelt Gauntletu. Jo. Tak to... Aj, zhotovíme. Paráda se nám vypadla, mám tady Viega. To je paráda, to je skvělý. Tebe nebudu potřebovat, ty už jsi na dvojce, nejseš. Budu potřebovat Viega, tebe sonu. Já pak budu potřebovat, ale jako tak... Vždycky tady můžete šaflovat s unitama, který nepotřebujete až tak moc, abyste hitli ty unity, na kterých doopravdy záleží. Nice, hitl jsem Yasuo. Pokud bych byl rychlejší a pokud bych tady měl v team planu všechny ty jednotky, které bych mohl potřebovat a nebyl bych idiot, tak teďka hitnu a zároveň jsem schopný ještě hodit level, který by mě stál 16 goldů, ale pušlo by to moje tempo jakože rapidním stylem. Jestli teďka vyhraju, tak abych si udržel main streak, tak asi budu házet i před džunglí ten level, i když se to asi jakoby sapou nevyplatí tolik. Nice. Paráda. Co chce sounout? Ne, nemůžu nic. Nebo senu. Taky saunem. Máme lepší tempo, lol. Protože senu tam teďka ještě asi po nějakou dobu dávat nebudu. Puh, dobrý. Každopádně. 16 goldů, ztratil jsem jeden úrok, nevadí. Teďka Pentakill unit bych tam mohl dát namísto jednoho Edgelorda, což by mohl být Yone, který by šel ven, pokud bych tady měl teďka toho Hanlita, toho z těch Pentakillů, ale toho tady nemám, protože jsem ho potřeboval prodat, co jsem potřeboval hitnout unity, na kterých doopravdy záleží, actually mohl jsem asi prodat Senu, pardon, protože jsem věděl, že už mám Viega, záleží, no. Ale nice, za chvilku hitneme i Kaylu ještě na další level, Kaylu zkusíme hitnout až na sedmičce, nebo já doufám, že mi padne sama, ale jestli ne, tak na sedmičce na 4 dvojce možná bude nějaký rolldown, jo, jako jestli mi nepadne sama, protože budu potřebovat zase spiknout moji boardu a do té doby musím šetřit XPčka a držet si nějaký tempo, protože no, ideální tempo adekvátní, který byste chtěl mít, je házet level 7 na 3-5C a pokud to nehodíte, tak jste za tempem a oni, pokud budou mít štěstí, jak můžou být o dost silnější než vy. Máme tady čtyřkovej win streak, paráda, úplně ideální situace s Yasuem. Teďka budeme prezervovat, šetřit naše HPčka, co to půjde. Vidíte, každý člověk má level 7 až na posledního, protože je dement, ale no, každý tady má level 7, teďka, v tady ten moment. Takže já jsem dost za tempem. Aha, já jsem měl 5 ještě i po kole. A to je rozdíl až moc unit. A zbytečně bych prohrál, zbytečně bych přišel HPčka jsou nejpodstatnější věc. Skoro už mám hitlý všechny moje unity, takže musím pushovat tempo, abych zajistil to, že ušetřím hápka a to, že utratím jim hápka a oni mě pak nejsou schopní omrdat z vrchu, tím, že budou prostě silnější. Oh. No, asi nechám. Asi to takhle nechám. Tak šup, to je jako Tekena. Jo, teďka důležitý detail. Edge of Night je dost potřebný item. Ne vždycky na ní máte komponenty, ale v moment, co oni začnou útočit na Yasua a můžou se přetargetovat na jinakšího čempa po tom, co mu uberou 40%, tak to je úplně dokonalý, protože on v ten moment přežije, pak se bude dohýlovávat na max, pak se mu protne ještě na 40% BTčko a celkově téměř vždycky protne Titan's Resolve potom, co má i ten attack speed boost z Edge of Nightu a celkově performuje milionkrát líp, když má Edge of Night. Tak, dobrý, fuj. Paráda, on to tady prostě absolutně... Vidíte? Teď máme pokud se neplatu 60% poprvé, dokonce až teďka takhle pozdě v souboji. Chci ještě to dohýlovat? Zabil dalšího, ale bojoval hodně statečně, ale bohužel no. Jo, takže Portable Forge, Know Your Enemy, anebo Pandora's Items. Pandora's Items, smalá value. Dostal bych nějaký jeden random item, no a co, pak hovnu prostě. Tons of stats. To není nejhorší. Portable Forge, je tady doopravdy nějaký item, který bych byl schopný dát na Kaylu, který by byl tak valuable, nebo na kohokoliv, se ne.
Cybernetic Uplink, to nemusí být nejhorší, ale já nemám žádný augment, který by mi dával víc itemů nebo nějakým stylem. Tady není nějaká speciální hra, co se týče itemů, začínali jsme na 3 itemech, takže toho moc jako nevyužiju. Know Your Enemy, to je asi to, s čím půjdu, no. To je asi to jediný. Budu tam mít spoustu traitů, takže to bude docela worth. Tady my si hodíme level, máme tady i našeho Mordeho, paráda. Máme tady 3 pentakily, jako podivu dělají docela hodně, to je dost podstatné, například když dáváte in Yorika, mít tam 3 pentakily například s Gnárem a s, nebo s Mordem a s Viegem. Většinou když máte Fast 9 nebo Fast 10, tak tam neuchováváte kartuše, protože, tak kartuše, nebo kartuš, protože Executioner je další jenom 4 kosta a Kali, a ne 5 kosta. Relativně jsme dohnali tempo, zkontrolujeme levely 8, ty prčo. Tak tady týpce jako dost naléhají, no, škoda, že jsme prohráli proti RTSvoj, nebo jak se jmenuje. Na tady trošku rolnu, kdyby, asi jo. Fuck. Nic jsem nehitnul, nevadí. Ten roll byl docela podstatný, protože já tady mám Kaylu, kterou tady nikdo nejede, z těch, na který jsem se koukal, na zbytek jsem se nestihl koukat, protože tady během toho ještě natáčím video a je to složitější, než když si to hrajete sami. Ale... To škoda, jsem nehitnul. Já jsem schopný hitnout Eka, hitnout Yoneho a hlavně Kaylu. A tady to jsou jako ty další dvě věci, které prostě když hitnu, tak to bude jako v pohodě. A kdybych to hitnul, tak je dost hezká šance na to, že třeba i můžu vyhrát, jo. Šel jsem proti tady Pingvinovi, ty vole. Kolos, čekneme, jestli jsou tady nějaký čempové, který potřebujeme, který nám pomůže a zároveň mají v pohodě item, nejsou, tak. Co pak tady máme? Na Kaylu bych potřeboval co? Hočko, rukavice bude měla špatná. Tak, co dál? Archandělka. Takže... Archandělka by opravdu nebyla vůbec špatná. Okej. Okay. Bude v pohodě, ona bude vzadu scalet, zatím tady bude lítat Yasuo. Yasuo s Yonem a s Viegem. Bude v pohodě docela. Pak budeme potřebovat hodit level 8 pro dalšího Edgelorda, jak budeme mít na trojce Kaylu. Tak sell a teďka chci hitnout prostě Kaylu. Boom, musím hitnout Kaylu. Ne. Yone na dvojku, paráda, super. Tak jdeme dál. Tak, kde je moje Kayla? Yone. Kde je moje Kayla? Kurva. Kde je moje Kayla? Nevadí. Šup, 1-2 slam. No tady pár goldů navíc. Takže můžeme nakoupit tady to Mordeho alespoň, ale jako rozumíte tomu? Cikela nowhere to be found, man. 80% na ven, to je paráda. Oni tady fakt ani nikdo nemá, jako dosovají tady nikdo. Nemá. Jono ho má? Hala ho. Se na to pak kouknu, když nebudeme v bitvě, ty vole, pojď. Kurva. Jsem prohrál, no. Ach jo, škoda. No a teďka z dlouhodobého hlediska hry. Jednak, musíme se mrknout, jestli tady, hele, jeden Yone, tak. Počítám se to na prstech, protože takhle fakt nezapomenu. 2 Yone. Pět. Pětkrát je Yone pryč, což znamená, že ho můžu hitnout, paráda. Tak v tady ten moment prodám jedno z tady těch dvou Hanlitů. Dobrý, dáme asi, ať mají focus fire na jednoho čempa, když už je backline cesta nějak jako jediná. Ty vole, Mordekaiser na trojce, to je hodně v prdele, to je hodně špatný. A týpek má Spouse of War a Heroic Grabback a Healing Orbs má jenom, to jsou velmi slabý augmenty, co se týče kombatu, takže máme nějakou šanci, pojď. Pojď. Ah, fuck, jenom tak se vždycky drží naživu, ty vole. Dobrý. Kdo bude pro mě méně podstatný, kdo byl lepším tankem? Kdo byl lepším tankem jako? A zase zároveň jako byl lepší. Navíc je větší šance, že ho hitnu, jako tady se můžu přiklánět k tomu, že je větší šance, že hitnu. No ty vole. Kostru jenom, že bych tam mohl chýt, pokud ne jaká. No, maximálně tak. Jako Akale asi vůbec, no. Super useless. Ale mohl bych tady možná chtít vyměnit. Tak, takhle, paráda. Tebe, Hanlito. Tak, mykneme 20, pojď.
Rino. Tak jsme se zbavili i Eka. Fuck him. Tak, znova rolldown. Potřebuju hitnout Kaylu. Ok. Oh, nice. Je to tady. Je to tady. Super, raketa. To je v tento moment. Oh, fuck. Rabadon, Ginsus. Ginsus? Ginsus je raketový. Tak, šup. Mic check. Oh, fuck. Ale na koho dám pak blůčko? Tak to fakt do prdele nevím. Pak je, dáme to na oného, protože to je jediný čem, který bude dávat nějaký demk, krom tady těch dvou. Nebo minimálně o to bude aspoň usilovat. Blůčko bude jinak, by bylo jinak nejlepší samozřejmě na Kianu, ale jak si můžete všimnout, můj boardy nebo benche, já Kianu jak se nemám, ještě. Zároveň breakout je dost důležitý pro... Jo, zároveň breakout je dost důležitý, protože to může mít někdo aktivní, pokud pojede KDA a budu tam mít nějaký společný čempy, nebo jako celkově mi to zajistí větší možnost toho, že budu mít boost z Know Your Enemy, což je nice. Jdeme proti týpkovi, který má jedničkovýho Jhina, který nemá žádný attack speed, to by snad mohl být v pohodě. Má tady Soňu, která je attack speedová, ale byla teďka dost rapidně zhoršena. Dělá něco vůbec ten Jona? Snaží se, dobrý. Pojď sundej, nice, paráda. Tady to duo milionkrát lepší, to jo, než to, co jsem tam měl předtím. Než jenom dvojková Kayla a trojkový Yasuo, to je úplně jak hovno. Potřebujete tam mít prostě dva čempy, okolo kterých to budete točit, jako jak jsem říkal už na začátku. V tento moment budeme šetřit. Ideálně zkusíme vůbec neutrácet žádný peníze do rolování, hodíme po kole level. To si vypočítám, za kolik goldu musím vzít unitu, abych vůbec mohl hodit level, a ideálně pak musím hodit in automaticky, instantně dalšího Edgelorda, což bude Riven, anebo na kole, jestli mi padne Kayn, tak to může být Kayn, s tím, že tady prodám možná Viega, protože to bude víc warp hodit ten level, abych pušnul tempo, abych si ušetřil moje HPčka, protože tady už není o ničem, jo, jako tady už nemůžu jenom tak čekat nebo doufat, tady už tady ten moment se prostě láme chleba, jo. Fuh. Ty vole, pojď, bychom mu sundali, plně. Nice. What the fuck? To udělá všechno Kayla? Ty vole, to je ten finál, jde mi časy, ne? O můj bože. Ty vole, to je skvělý, tyhle itemy na ní jsou tak dokonalý. A ona je skvělý duo s Yasuom, yes. Na začátku, když mi nepadala Senna, tak byla správná věc, že jsem omylem. Tak je tady ten, Hanito. Edgelord, vole, 5 cost. Byla správná věc, že jsem omylem nakoupil Kaylu, protože když vám něco nepadá, tak zkuste prostě jet jináčí strategii, to nefunguje tak, že prostě následujete jistou jakoby věc, a že když to nefunguje, no tak co se dá dělat, jo, jako to. TFT prostě máte miliardu možností, můžete se vybrat, můžete to upravovat, a právě tím je ta hra absolutně krásná. Pokud bych já zkoušel let cenu, tak bych prostě ji nehit, protože mi prostě nepadla, byla na to vysoká šance, ale that's it, no, prostě to je život. Tady ten moment, potřebuji pušnout trošičku ještě ten ikon, tak. Potřebuji Crowddivera, Executionera, nevím. Jestli mi nepadne to, co budu chtít, kurně. Riven, paráda. Podám Viega, protože to není moje winkon, paráda. Deadhanel, je to tam. Máme pětkrát edgelordy, pušli jsme tempo, teďka máme trojkový winstreak, jestli ho budeme mít, tak možná bude warf a i, jako definitivně bude warf teďka pušnout absolutně ty limity, s tím, že třeba nepřijdu o winstreak a tím pádem nestratím tolik peněz z toho winstreaku a ztratím peníze úrokem, že jo, ale budu šetřit HPčka, a to je to hlavní. Vidíte, paráda, ten edgelord buff, kámo, pojď, nice, a dokonce jsem zabil i ten Jax Rero, jak jsem říkal, že je dobrý, který jsem ukazoval na začátku. A máme nejvíce HP. Zároveň zkontrolovat, jestli někdo nejede 4 costu nebo 5 costu na max. A další důležitá věc, teďka budu šetřit chvilku peníze a pak Yoneho pojedu na další level, protože Yone je jediný, který tady může ještě něco vyvádět, který se tady o něco vůbec snaží. 1% naven, jak je to možný? Asi mě prostě už outscalenu, ale no, jako má tady 4 costy, jo, jako můžete si všimnout, že a jako třeba doufám, že to meta TFT bude prostě jenom zhulený, že jako že jenom neví, co tam píše. No nice. Nice.
jo, vyhrál jsem to. Ale můžete si všimnout, že fakt ty boardy jsou silnější a silnější, protože tam mají 5 kosty, 4 kosty. Já nemůžu držet tempo od jistého bodu s ostatníma, protože tady mám prostě jenom 1 kostu, 2 cost carry. Takže právě proto, čím dřív hitnu, tím pádem na začátku Star Starborn bylo docela dost v pohodě v tady tom spotu, byl jsem mega rád, že jsem to mohl vzít. Pokud bych měl Star Starborn, tak by asi nebyl dobrý nápad jít Yasuo, a pokud jsem, to by byl jenom item holder, nejel bych ho až na trojku, pokud bych neměl na začátku 3 jedničky, alespoň pár těch Yasuo jako ještě navíc, krom toho headlinera, tak by to nemělo žádnou cenu pro to rolovat, že jo, protože pokud bych utratil všechny moje peníze, tak bank, jsem v prdeli v lateu, protože to nestihnu ani spiknout tu boardu, ani s tou Kaylou, že jo. A je to zcela high. Tak tento moment, paráda, zkusíme hitnout Mordeho na další level. Jo ne, je to tam, nice, paráda, super. A jedeš. Nice, další Jona, Jona na trojku, je to tam, skvěle. Nějaký heal, ne Joneho. Není tady ani hovno, super. Tak jestli Quicksilver, ale už tady mám takový slabší Quicksilver, to by nedávalo moc smysl. Omnivamp. Já nevím, já mu asi povolím crit. To bude asi to nejrozumější, co jsem schopný v tento moment udělat. Doporučuji, dělejte ty věci, které vám neutratí peníze a zesílej vám boardu, protože tím, že já jsem teďka vlastně vybíral pečlivě ten item, aby už tam byl od začátku souboje, tím, že já jsem vybíral, kam třeba dám, postavím ty postavičky, tak tím si můžu zlepšit boardu jakože neskutečně moc, jako možná i líp, než když budu rolovat, ale takhle, já mám víc peněz, se kterýma pak můžu nějakým stavem naložit. Tady ten moment, já už tady pak nebudu vymýšlet absolutně nic, teďka jenom tady pušnu ještě boardu, tady někdo vyhrává, protože má free start Twisted Fate a protože jsem to prostě nezvládl uhlídat. Na osmičce vy nejste schopný, vy jste fakt strašně špatně schopný hitnout ty vaše čempy, takže teďka pušnu ještě naposledy trošičku tempo, hop, Ečko, tak super, Ečko, tak hop, bang, dobrý, něco jsem tady málo hitnul. Killu dám daleko, ať ji nefokusuje ten dement. Jo. Jone, ty vole, to nevím. No, nevím, Jone asi prostě chcípne, no. Taková moje ovečka. Ale zase tam naběhne na to nejlepší místo a hodí tam kill pár lidem a udělá víc času. Protože tam bude osamocené, no. No, nevím, jak může ten hultit. Ale tím, že já jsem pušnul teďka tempo, tak pokud tady ten týpek proti mě vyhraje, tak já jsem ušetřil nějaký HPčka. Teďka tím, jsem zabil víc Punish Roy unit. Tak teďka fakt musím hit. No fuck, tady je něco můžu udělat, takhle se zvýšit šanci, tak super, mám tady Akali. Uj. Chci zkoušet ještě párkrát rollnout, na co je velmi malá šance, na nic. Jo, já jsem ušetřil hápka, protože teďka jsem mu zabil víc čempů, protože jsem tady ještě vylepšil Eke, nebo cokoliv jsem tady ještě udělal, našel jsem Kaina. Jo, cokoliv, když jsem teďka ještě roloval. A tím pádem, já teďka počkám jenom, jak Punisher zabije tady toho týpka, protože on je prostě absolutně outskillnul celý lobíčko, jo. A já v klidu si pak půjdu pro to druhé místo. That's it. Tak můžeme si všimnout, Yasuo tady lítá. Mimochodem, prosím, sdílejte tady to video. Fakt mi tady to video přijde, že ono asi nebude tak doporučovaný YouTubem, protože je delší, ale fakt mi přijde, že je skvělý. Tady to video. Já jsem ho zabil sám, ok. Jsem ani nepotřeboval pomoc na to. Oh můj bože. Jestli teďka vezmeme Kianu a budeme schopni okopírovat jeho itemy z jeho Eka nebo z jeho Blitze, jedno z toho. Ano. Tak dobrý, jakýho tu damage dáme pryč. Třeba tady mít něco společného s ním. Sentinel, takže nemůžu dát pryč Eka, takže to bude asi pro mě hot Akali. Tak s bohem. Tak a teďka ještě naposledy pušneme tempo. No, já už nepotřebuji ani pušovat tempo vlastně. Jo, on už. No, chtěl by to ještě hitnout. Jeez. Tak, hodím na Kianu item, protože pokud se nepletu, tak ona může dělat věci jenom pokud má na sobě item. Blue buff by na ní byl skvělý, ale já, jak to mám z jiného sundat, že jo. Obaj one of current targets physical damage. Ne, tak ona se nepotřebuje item, ale takhle měla aspoň víc many, takže to je docela v pohodě. Jo, já se teďka nevyhraju, bohužel, ale co už. Ještě můžu jednu unitu vylepšit a to je Viagro. Tak šup. Aha. Tak koupím Eka. Pak. Co je silnější? No. Nevím, ještě tady využiju všechny ty peníze, lol.
V tady ten moment, ty vole, jak to tady můžeš nějak různě přetočit, předělat. Jo, nebude asi lepší tady, actually. Tak. Jestli takhle Kiana naběhne na toho, na jeho druhého centra. Kurva, vole, ty. Blbost. Ježiš, on je úplně útek. Jeez. No, tady nějaká šance. Ještě se ani neprocla ta, ne? Age of Night. No tak už jo. Dobrý, GG's. Žmaje, prosím, sdělejte tady to video, ukazujte ho lidem, dávejte lajky, dávejte odběry, dávejte komentáře, protože všim tím a tím pomůžete tady tomu videu a tady to video není tak dlouhý, takže se mu nebude tak dobře dařit, jako všem těm ostatním, je delší než ostatní, takže se mu nebude tak dobře dařit, ale troufnu se říct, že ty informace, které jsem tady řekl a že ten styl, kterým je tady to video, může divákovi pomoct co nejvíc, proto bych tím pádem ještě rád byl, aby to nebylo špatný video, takže odběr, like, koment a můžete se joinout tak na Tučňáka, nejlepší komunikační síť okolo TFTčka mě a nebo prostě volnočasové zábavy. Tučňák, pište si se mnou, s přáteli, s lidmi, kteří mají podobný zájem jako vy a na Discordu. A samozřejmě Kick, kde každý den streamuju 20.00, streamuju i tady, ale na Kicku streamuju fakt furt a pak už tam jedu třeba i s hudbičkou ještě na večer a taky mi tam navíc můžete podpořit subscribem a věci. A 21.12.16.00 budu mít sabaton stream, takže doporučuji vám, abyste tam přišli a jo. Takže ještě jednou pomozte tady tomu videu, protože mě fakt přijde. Dneska jsem fakt jako do toho dal úplně všechny moje vědomosti, které mám. Zkusím vám pomoct co nejvíc a podle mě tady to video fakt skvělý, takže upomožte a zbytek na vás. Tak díky moc. Omlouvám se za to, že je to takový, že tady mám takovýhle moc řečí v úzovkách, ale je to potřeba, pokud si chci splnit svůj sen někdy. Takže se mějte hezky a uvidíme se zase zítra anebo večer. Tak čau čau.